jedna a start. A pojďte. A pojďte závodit, protože to bude velká sranda a vy všichni, kteří jste tady podél trati, především samozřejmě tamhle té zadní části, tak budete strašně moc fandit, až se kolem vás budou řídit neuvěřitelnou rychlostí. Tak závodníky a závodnice, tu čtyřici, už teďka vidíme, jak se nám vrací zpátky okolo oblouku Kodiáka, už teďka si jdou jenom z toho remízku. No a pak už budou tady v tom viditelném zorném poli a já doufám, že uslyším vaše hlasivky a že jim budete pořádně fandit. Jedeme, ještě kousek, kluci! Ale tak dneska ten souboj byl i podrážený hodně těsný, vyhrál Fanda Wintera a druhé Fred Cresta. A ještě tady máme Evičku, která nám teďka stoupá. Samozřejmě za pomoci maminky, jak jinak by to. Ale to vůbec nevadí, v Ústí. Tři, dva, jedna, start! Pětka teďka za drobné pomoci, což vůbec nevadí, si vyšlápla ten kopec a ještě jeden okruh pro Pětku. Parádní závod, parádní těle těch malých dětí. Už poslední metry je těsně za ním, dojíždí na první místě mezi holkama Adélka. Kuba Adélka, první místa v kategorii bobíku bobic. Denis a Martin a ještě tady je Anetka, takže tahle ta trojice nám teďka bude dojíždět do cíle. Anetko, ještě kousek. Protože touto závodnicí uzavíráme kategorii bobíku a bobic. Opět velmi rychlý průběh. Jedna, start! Tak a holky si to dají pěkně spolu, Jouča a Louča. Louča to rozšlapala na tom svým větším pání na obličeji. Pěkně šlapej, hezký, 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 hasičský hůz, pak jestli ti chtějí prohlídnout, tak samozřejmě můžou, ale v tuto chvíli pojďme fandit, protože na trati je kategorie naděje 1 se 16, je tady Tonda Šediný, průběžně vedoucí kluk, Metka ho za ním ho stíhá, Adam Přenosil ze stejného ústeckého týmu, vlastně nám tady projíždí David Jirkovský, Davča pěkně šlapé, rozjíždí to do druhého závěrečního kruhu, Tadeáš Mučinský, 15 Dominik a další dvojčka kluku Matěj. Prostě suverénně si pro něj jede Tonda Šedivý, bicykl kříštím. Pojďte zapadnit i Juče, která jede do druhého okruhu. Na druhém místě mezi kluky Adam Přenosil a na místě třetím Adam ještě jede do druhého. Adam Ježek jede ještě do druhého okruhu. Krásné vykroužení a se 57 to nakonec ustá David Tyrkovský. Přední metry i pro Frantu Gaberu. Jede tam tady až Munčinský. Jo, tak tohle to nechám na rozhodčích, jak to dopadl tady ten souboj o nějaké to šesté místo. Matěj Obržálek cíli. Zatleskat Ondra, Ondra Los nám teďka dojíždí do cíle, pojďte mu zatleskat, podpořit ho v posledních metrech. Stejně tak i Štěpán Šrýtr z Teplic, pojďte mu zatleskat. Nám dojíždí do cíle, ten má skvěle umístěný držák napití, když se tak kouká na tom sedle. A první holka! Louča Vobrová, pěkně Lolíku. Adam Ježek, teď nám vyjíždějí do cílové rovinky. A máme cíly. Dobrou start. Hezký start, samozřejmě Neoča, jako průběžně suverénně vedoucí holka. Linda na třetím místě, ale už to tam samozřejmě se možná bude měnit. Vlastně vedem, protože Honza Vácha jako stavitel trati už to se značil. A tak Neoče nám bohužel spadla ve sjezdu, tak ta bude mít teďka co dělat v tom druhém okruhu, ale tak a Majdu. Je před ní celou tu cílovou rovinku.
Každopádně je možná. Tunely znamená, že jí to odsunulo na druhé místo, každopádně zasloužený potlesk pro obě dvě závodnice. Poslední metry pro Lindu, pak už budeme čekat jenom na Sovču, která nám dojede na místě čtvrtém. Děje se, to je dobře. Start! Je to taková jako normální záležitost, to je samozřejmě tady u těch kluků. Jeď, Míšo! Jsou to mladí kluci, kteří se vždycky poberou, že neuberou, neseberou vítězství v dnešním závodě, ale aspoň, že to tady pořádně nepřijde. Jako to bylo předcházející kategorie, hele. Jeď. Ale tady už je to o dost jenomnější, minimálně ta první technice. Jede pěkně o svou, který je průběžně na šesté místě. Celé sérně pustí MTB Cup a další kluci z Rapika tady vyrojili z té startovní pasáže a teďka nabíží do té techniky. No a jinak Jan Kalaš, samozřejmě vedoucí kluk. Na druhém místě nám tady projíždí Michal Hřebejk. A na třetím místě Péťa Sarkozy s 13. A dál Davča Jílek na čtvrtém místě, ale je to hodně vyrovnaný. Dan Kaliba, další z toho domácího širokého bicyklového týmu. Teď nám tady projel na osmém místě. Na devátém Jára Jiras. A s 18. Martin Šlambor z Jablonného Podještědí. Jeho táta na nedávném Maleville Cupu 30. Tady máme Adama Přenosila a s 19. už nám tady roztáčí. Skvělé vítězství z prvního kruhu Štěpán Kaláš. Přepisuje se další vítězství a odskakuje svým soupeřům v průběžném pořadí. 660. Péťa Sarkozy, skvělá práce pro Péťu, druhé místo a souboj o třetí místo, jak to dopadne? Míša Hřebejk a čtvrtý Davča Jílek, Davča bojoval, Davča... Hinka Břenka z Herby Service týmu. Hezký, super. Míňa průběžně šestý, dnes také šestý. Kaliba na místě sedmém. Tak tam to lépe vyšlo pro startovní číslo 16. Hezký, kluci. Teda. Jára Jiras, Kuba Krausy a těsně za ním Martin Šlambor. Martin to ještě stahoval v tom závěru, ale už mu to nestačilo. FBC DDM Děčín. Dům dětí a mládeže. A je ta zasloužený potlesk, přátelé, ten se od vás neslyšel. Adam Přenosil je v to, já si myslím, že i ten prst bude nakonec dobrý. Bylo to jenom naražený a zvládnu to parádně. Vy si můžete vybrat, holky třeba si to dají v klidu, objedou si to. A 2, 1, start! A holky v klidu 24. Andělka měla nejrychlejší start, za to jsou i ty technické pasáže, protože si myslím, že... Pojď, Pěkný, pojďte holky. Pěkný, Kájo, pojď, super. Paráda, Kájo.
Super, jde ti to paráda, zatáč. A nepřibržďuj, a smělý. Hop, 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 pěkně spadíme na trati. Pěkně se tady rozprostřed. Zarek dozadu, a jeď. Nabízí opravdu krásný souboje. Kluci už jdou samozřejmě. Naprosto suverénně zvítězil v dnešním závodě se 44. Filip Chvojka, Ghost in Your Team. Výborný výkon je pro Filipa. Se 54. je to Honza Kruliš. V tom dresu, který nám jezdí i teďka poslední metry pro Vojtu. Vojta nám tady dělá předjezdce a Vojta trošku naštvaný, ale Vojtíku, já si myslím, že v dalších závodech to kdo doženeš. Štěpán na 5. místě. A přátelé, Andělka Břenková, Herby Service, první místo mezi holkama. Na krásným novým zeleným amuletu od Hapiho. To já také jezdí pravidelně sem do Ústí nad Labem na většinu závodu. Dneska jí Andělka nedala jedinou šanci. A Terka se dojela pro druhé místo. Holkama Adam Bárta. Pojďte podpořit ještě Adama posledních metrech jeho závodu dnes na Střižovickém vrchu. Pěkně, Aďo, super, pěkně to bych. Tady na Střižovickém vrchu v rámci Elimonu s TMTB Cupu jeho 4. závodu. Třetí místo mezi holkama za Andělkou Tereskou se dojela z Jablonného Podještědí Lucka Šlamborová. Páté, Petra Slaninová z Ústí nad Labem. Simča je v cíli právě teď. Co znamená, že jsme její čas? Jedna, start! Tak a vyrazila nám na trať 40 kluků a 3 holek, které se nám tady budou motat nějakou dobu. Pojď, Aneško, pojď! Pojď, Aňo, pojď! Jdeme, pojď! A i první závodnice, takže při průjezdu do závěrečného okruhu Dan Hovorka, za ním je Iva Kovaříková. Další z té plejády domácích závodnic. Druhý okruh pro Ivču Kovaříkovou, startovní číslo 2. Každopádně Aneška nám pěkně šlape na místě 2. Dan Hovorko! Hezky, Dandu, paráda. Startu číslo 21, Tobias Dovořáček! Těsně za touto dvojici kluku, Iva Kovaříková! Aneška Kluková, druhé místo mezi holkama! Tentý Teplice, Honza Pomahač. Potles pro Vaška, tuhleto chvíli cíli. Tuhleto chvíli cílová rovince Maja Losová, 3. místo, potles pro ní. Křup, křup, křup. A mě to znělo, proto byl ten Kobiak. Eliška se do toho popřela, ale na plný kule. A doufám, že to samozřejmě užijou i závodáci, kteří se dnes postaví. Začneme cca ve 13 hodin na 30 minut vyhlašovat o těch nejmladších kategorií. Pojďte podpořit tedy Adelku Loskovskou, která nám vyjíždí do prvního oficiálního.
Jajka, ale prostě vítězství ještě nikdo nesebere. Eliška Smržová, 503 tým. Jako výborné štrudly, tak neváhejte ještě před vyhlášením si dát. Zasloužený potlesk pro Elišku Pouchovou, kterou to chvíli cíli. Státní číslo 69, Petr Hryš, top ten Teplice. Bude startovat číslo 65 a to je Mára Partý. Přátelé, potlesk pro Oldu Jeřábka. Potlesk pro Adélku Skoskou právě teď.